Příběh osmý. Zvon. V dnešní hodině dějepisu Tom hodně zpozorněl. Zaujala ho stať o konci druhé světové války, kdy už se nenávratně blížila porážka Německé říše. Pan učitel hovořil o tom, že němečtí vědci a inženýři pracovali na různých projektech tajných a účinných zbraní. Nikdo ze spojeneckých armád však po válce hmatatelný důkaz po takové zbrani nenalezl a pokud ano, jistě by nález utajil. Zůstaly uchovány jen trosky zvláštní vysoké budovy někde na jihu Polska, kde Němci údajně tajnou zbraň vyvíjeli. Večer si Tom s rodiči na toto téma povídal. Myslím, že jsem slyšel i o jedné zbrani, která nebyla nikdy nalezena. Říkalo se jí Die Glocke, pravil Tomův táta. Ale jestli skutečně existovala, anebo byla navržena jen v nákresech, to už asi nikdo nikdy nezjistí. To je moc zajímavé, tati, řekl Tom. Třeba by se o tom dalo zjistit něco víc a já bych z toho mohl připravit referát. To je výborný nápad, souhlasila maminka. Ještě ten večer se Tom spolu s tátou podívali do historických knih, které měli doma, ale zatím nic podstatného nezjistili. Že by to opravdu byla jen báchorka? Je to možné, ale v tom hledání zajímavých informací Tom úplně zapomněl na svou kouzelnou lampičku. Až přišel do svého pokoje, teprve v tu chvíli si znovu uvědomil, jaký poklad doma má. Lampičku rozsvítil a v jejím zelenavém světle zasedl ke stolu. Její světlo se náhle proměnilo v modrou mlhu, skrz kterou zářilo vzdálené světlo reflektoru. Tom vzal pero a začal psát. Byla temná podzimní noc roku 1944. Hustým lesem běžel mladý muž. Tajný agent spojenecké armády s krycím jménem 666. Byl vysazen na jihu Polska. Jediné, co měl kromě obvyklé výbavy pro přežití a zbraně, byly souřadnice a mapa území se zakresleným bodem. Přestože byla mlha a drobně pršelo, směřoval na správné místo. Jeho úkolem bylo zjistit, co se v místě bodu nachází. Američané tušili, že by tam mělo být něco opravdu velmi důležitého. Když doběhl k místu, odkud byl trochu výhled, spatřil vzdálenou modrou záři a také mnohem blíže vysoký plot s ostnatým drátem a strážní budky. Situaci vyhodnotil jako velmi nebezpečnou. Místo bude jistě bedlivě střeženo a v jeho okolí lze předpokládat nástražná výbušná zařízení. Přesto dle intuice postupoval dál a k místu se ještě trochu přiblížil. Nedaleko od plotu byl malý skalní výčnělek, odkud bylo možné osvětlené místo nenápadně pozorovat. Pohodlně se usadil, byl vybaven silným dalekohledem s velkou světelností a zvětšením. Při plánování mise bylo totiž jasné, že bude velmi těžké se objektu nepozorovaně přiblížit. Do země zapustil kovovou nohu se závitem, na který dalekohled našrouboval. Pracoval tiše a obezřetně, aby nebyl zaznamenán hlídkou jakýkoliv pohyb či podezření. K tomu to byl vycvičen. Až byl dalekohled dobře fixován a podíval se skrz kvalitní optiku do osvětleného místa, zaostřil. Skoro nevěřil svým očím. V temně modrém světle reflektoru spatřil stavbu jak z jiného světa. Vysoké sloupy se spojovaly v horní části mystickou klenbou. Bylo jich pět, tedy patrně tvořili v půdorysu pětiúhelník. Při zemi prosvítala moderní zařízení, snad nějaké ovládací panely. A uprostřed úzké stavby, vysoké snad 50 metrů, se vznášel kovový válec se zvětšenou a zakulacenou horní částí. Jako úzký zvon s čepičkou. Na té věci byly vyryty zvláštní znaky. Nejpodivnější však bylo, že věc, alespoň z tohoto pohledu, se ničeho nedotýkala, na ničem nebyla posazena a ani za nic nevisela a jakoby se mírně chvěla. Agent 666 vyhodnotil, že patrně nic dalšího o té věci nezjistí, při přiblížení by byl patrně zajat, možná i zabit. Proto zvolil opatrný ústup s tím, že se pokusí v oblasti pozdržet. To se však nepodařilo. Druhý den byl spatřen a pronásledován německými vojáky. Jen se štěstím se mu podařilo uniknout, když skočil do hluboké rokle, kde musel pobýt několik dnů.
Od tohoto okamžiku se po něm slehla zem. Za 21 let 6. prosince roku 1965 došlo v nočních hodinách u amerického města Kecksburg v Pensylvánii k nezvyklé události. Obloha se rozzářila a po šikmé dráze a v obrovské rychlosti dopadl do blízkého lesa tajemný objekt. V místě začalo hořet a k nebi stoupal velmi podivný namodralý dým. Jeden ze svědků byl i muž jménem Wayne, ve skutečnosti to byl dřívější agent 666. Nyní už však v tajných službách nepůsobil a měl pozměněnou identitu. Několik místních lidí, včetně Wayna, se k místu dopadu přiblížili, ale to už se blížila i těžká technika americké armády a také skuteční agenti CIA. Svědci události byli okamžitě vykázáni a oblast byla uzavřena a objekt byl odvezen přikrytý těžkou plachtou. Nikdo se nikdy nedozvěděl, co to vlastně u města dopadlo. Přesto jej Wayne těsně před příjezdem speciální jednotky spatřil. Byl to přesně tentýž objekt, který viděl v modré mlze v roce 1944 na jihu Polska uvnitř podivného vysokého stavení. Později vzniklo několik teorií o původu tělesa. Podle jedné z nich se jednalo o antigravitační létající zvon, který prý Američané zajistili na konci druhé světové války na území Třetí říše. Příběh devátý. Zrcadlo. Tom měl dnes velmi úspěšný den. Nejenže se polepšil v matematice, ale pan učitel dějepisu mu dal velkou písemnou pochvalu za skvělý referát o tajné německé zbrani z druhé světové války. Navíc se velmi podivoval, kolik informací Tom dokázal na toto téma zjistit. Sám chlapec věděl, že řadu informací získal z příběhu Staré krásné lampy. U večeře pak tatínek začal vtipkovat. Tome, když máš stále tolik úspěchu, nechceš řídit naší domácnost? Ne, ne, tati, však moc dobře víš, že do 18 let bych neměl disponovat s financemi. Jeho poznámce se všichni ze srdce zasmáli. Tom už se nemohl dočkat, až půjde do svého pokoje a rozsvítí kouzelnou lampičku. Ten den bylo něco zvláštního ve vzduchu. Vzduch byl suchý a horký a chvěl se. Všechny výjevy působily, jako by byly jen odrazen v obrovském zrcadle, jako by nebyly skutečné. Tom byl večer trochu unavený, ale dal si bylinkový čaj i střezalkou a toho trochu povzbudilo. Slunce už zapadlo a Tom si rozsvítil lampu. Její světlo se proměnilo ve stříbrné lesklé paprsky, které se začaly v proudu světla proplétat. Tom vzal pero a začal psát. Na severu Itálie v horách je jedna zapadlá vesnička. Je tak nešťastně umístěna, že žádný den v roce z ní není vidět slunce. Směrem k jihu jsou totiž strmá skaliska, výhled je otevřenější pouze na sever, ale do těch míst na obloze nikdy sluneční kotouč nedoputuje. Světlo, které sem dopadá, je pouze rozptýlené světlo denní oblohy. Obyvatelé vesničky však toto místo zbožňují a nikdy by odtud neodešli. Asi před 20 lety přišel jeden inženýr z nedalekého okresního města s nápadem. Na severní svah nad vesnici umístit ve správném úhlu obří, mírně vypuklé zrcadlo. Část dne by se v něm odrážel sluneční kotouč a jeho světelné paprsky by se tak dostaly až do tohoto zapadlého místa. Nápad to byl opravdu odvážný, ale nakonec se skutečně našly finanční prostředky k tomu, aby byl realizován. Z několika komponent bylo sestaveno obří kruhové zrcadlo o průměru 30 metrů. Podařilo se jej dokonce umístit na mírně pohyblivé zařízení řízené speciálním aparátem, takže se tímto dokonce podařilo prodloužit čas slunečního svitu. Obyvatelé vesnice byli nadšeni a zařízení se stalo atrakcí, která překonala hranice Itálie. Z celé Evropy se sjížděli turisté, aby se na obří zrcadlo podívali. Čas plynul a lidé v místě žili šťastně a spokojeně. Jednoho podzimního dne bylo opravdu krásné počasí. Přišlo babí léto a teplota vzduchu měla příjemných 20 stupňů. Lidé z vesnice si užívali odražených slunečních paprsků i v tomto čase.
Když byl podvečer, nejdříve si nikdo nevšiml zvláštní věci. Až jeden z hospodářů se podíval na hodinky, bylo 8:45. V tomto čase už je slunce hluboko pod obzorem i v obvyklé krajině. Co však bylo velmi zvláštní, že sluneční světlo se skrz zrcadlo stále odráželo do vesnice. Lidé se postupně seběhli a nedokázali vyhodnotit, co to znamená. Že by někdo silným reflektorem svítil do zrcadla z druhé strany? Těžko říci. Odraz vypadal úplně stejně, jako ve dne, když do zrcadla svítí slunce. Lidé se snažili ujistit, zda je skutečně tak pozdě, ale všechny hodiny ukazovaly stejný čas. Ale světla tu bylo stále jako odpoledne. Jeden z mužů se rozhodl, že vezme auto a vyjede po serpentinách až do sedla, kde je dobrý výhled na všechny strany. Odtud jistě spatří světelný zdroj, který zvláštní efekt způsobuje. Do auta přisedl ještě muž a jedna žena a všichni vyrazili do sedla. Zvolna stoupali nahoru. Obloha byla černá, jen ze zrcadla zářilo směrem dolů jasně ostré světlo. Byla to nekonečná cesta a tři lidé v napjatém očekávání konečně dorazili nahoru, zhasli reflektory auta, vystoupili a rozhlédli se. Celá obloha byla potemnělá, černá a krásně na ní zářily hvězdy. Při západním obzoru byla slabá záře od slunce, které už dávno zapadlo. V krajině dobře rozeznali světla blízkých i vzdálenějších okolních vesnic a měst, ale nikde nebyl žádný jasný světelný zdroj. Když pohledli směrem dolů, byli šokováni. Místo vesnice bylo jasným světelným kruhem osvětleno. Z tohoto úkazu se nemohli zpamatovat, co to svítí a odkud. Na tyto otázky nemohli najít jakékoliv vysvětlení. Jeden z mužů se rozhodl přijít k zrcadlu, třeba z toho místa něco spatří. Ale když byl na půl cesty, světlo zcela zhaslo a vesnici obklopila černá tma. Jako kdyby někdo otočil vypínačem. Teď už nerozuměli vůbec ničemu. V sedle ještě chvíli setrvali, jestli se třeba něco zvláštního neobjeví. Pak nasedli do auta a sjeli do vesnice. Prakticky nikdo z obyvatel tu noc neusnul. Všichni seděli ve společenské místnosti a dlouho si povídali. Vysvětlení však nenašli. Podobný jev se už nikdy později v tomto místě neopakoval.